Bůh média uvádí audioknihu Johna Flanagena, Hraničářů v učení, Kniha 15. Stracený princ. Čte? Matouš Ruml. Kapitola 1. Srpek měsíce se zrovna schoval za obzor na západě, když se mezi stromy objevila řada jezdců. Bylo jich celkem deset. Popojili ještě pár kroků, až se ocitli na hřebeni, z něhož sklíželi dolů na hrad Araluen. Jezdec uprostřed řady zvedl ruku do vzduchu v univerzálním pokynu k zastavení. Řada jezdců zatáhla za otěže a zadívala se na hrad. Koně netrpělivě frkali. Cítili, že ta velká budova znamená přístřeší, vodu a potravu a toho všeho už se nemohli dočkat. Jezdec napravo od muže, který dával signál, se předklonil v sedle a pozorně si prohlížel otevřené prostranství před sebou. Nejprve se svažovalo dolů z hřebene a pak se znovu zvedalo směrem k hradu. Sem tam byly roztroušené skupiny stromů a stinné altánky. Terén byl ale povětšinou volný a jezdec, který ho překračoval, by byl jasně vidět, kdyby se někdo díval. A pravděpodobné bylo, že se vždycky někdo dívá. Teď ale otevřená parková krajina vypadala opuštěně. Možní pozorovatelé by se nacházeli na samotném hradě, a tam byla skupinka ozbrojených jezdců v brnění, očekávána. Většina oken hradu byla temná, což se dalo pochopit v tak pozdní hodinu. Na hradbách plápolali v pravidelných rozestupech signální ohně v koších, a z každé strany brány s padacím mostem jenž byl zvednut na ochranu proti vetřelcům hořela pochodeně. Všechno vypadá normálně, můj pane, promluvil předkloněný jezdec tiše. Muž vedle něj kývl. To bych očekával, i kdyby nebylo. Muži spolu mluvili galicky. Zatímco váhali, objevila se na hradbách nad obrovskou bránou s padacím mostem žlutá lucerna a zalila svým světem žulové zdi vstupní cesty – a tady je signál, řekl vůdce. Otočil se k jezdci po své druhé ruce. Žaku odpověsím. Oslovený muž měl připravené křesadlo a trout a usedla mu vysela lucerna. Trvalo jen chvilku, než zapálil hrstku troudu a přiložil plamínek ke knotu lucerny. Jakmile se knot rozhořel, zavřel přední stěnu lucerny vyrobenou z modrého skla. Pozvedl lucernu vysoko nad hlavu a modré světlo zalilo celou skupinku. Po chvilce se světlo na hradbách pomalu pohnulo zleva do prava, pak zpět a celý pohyb se třikrát zopakoval. Takže je vše v pořádku, řekl vůdce, pobídl svého koně ostruhami a vyrazil vpřed. Jezdci ho následovali a přeřadili se za ním z řady do dvou stupů. Jeli pomalým klusem a kopyta koní bylo na měkké půdě sotva slyšet. Když se přiblížili k prvnímu svahu a začali stoupat k hradu, koně přirozeně zpomalili a jezdci je pobídli k větší rychlosti. Uslyšeli hlasité klapání velkého stroje a nahoře na padacím mostě se objevila světlá škvírka, která pomalu rostla, jak se most spouštěl. Obrovský most dopadl na zem ve chvíli, kdy byli asi 40 kroků daleko. Jezdci viděli, že padací mříž je pořád dole a brání ve vstupu do hradu. Popohnali koně k padacímu mostu a zastavili se před ním. Z branky vedle mříže vyšel voják ve zbroji a vydal se po mostě k ním. Byl ozbrojený halapartnou a u pasu mu vysel dlouhý meč. Jeho kroužková zbroj se matně leskla ve svitu pochodní ubrány. Vůdce skupiny vzhlédl na masivní temné hradby nad sebou. Nepochyboval o tom, že na ně právě míří několik lukostřelců. A protože se nacházeli v Araluénu. Byli ti to lukostřelci nejspíš vyzbrojeni dlouhými luky, ne kušemi, A jistě to s nimi velmi dobře uměli. Ozbrojenec se zastavil pár kroků od skupiny. Řekněte heslo, vyzval je tlumeně. Vedoucí jezdec se zavrtěl v sedle. Pax interreges, řekl prastarým jazykem. Mír mezi králi. Voják přikývl, otočil se zpět k hradu a zvedl pravici na znamení mužům u mříže. Její masivní rám začal pomalu stoupat. Pohyb doprovázelo vzdálené klapání ve strážním domku. Když byla mříž vysoko nad mostem, voják dal skupině pokyn k pohybu. Jeďte, řekl. Koně věli ve dvoustupu na padací most a jejich kopita zarachotila na tvrdých prknech. Když se dostali na dlážděné nádvoří, zvuk se změnil. Na každé straně stáli ozbrojení vojáci a sledovali jejich příjezd. Jeden z hodností seržanta pokynul ke dveřím do hlavní věže bytelné kamenné stavby uprostřed nádvoří. Zároveň s tím se otevřely dveře v přízemí věže a na kamennou dlažbu se rozlilo žluté světlo pochodně. Nově příchozí dojeli k otevřeným dveřím a sesedli. Sluhové se ujali jejich koní, aby je odvedli, nakrmili a vyhřebelcovali. Vůdce skupiny si pěstí promasíroval kostrč. Strávili v sedle čtyři hodiny. A on už si odvykl jezdit na koni na velkou vzdálenost. Muž, který otevřel dveře, sestoupil po třech schodech na nádvoří a lehce se uklonil v pase. Byl šedovlasý, vypadal vznešeně a na sobě měl drahé oblečení. Vítejte na hradě Araluen. Jsem Lord Anthony, králův komoří, řekl. Mluvil neutrálním tónem, ani přívětivým, ani útočným. Návštěvník přikývl, ale nic neřekl. Anthony ustoupil stranou a pokynul hostům ke schodům. Pojďte prosím tudy. Vůdce skupiny se vydal po schodech nahoru. Anthony se k němu přidal a držel se jen o krok za ním. Zbytek skupiny je následoval. Když vešli do jasně osvětleného velkého věžního sálu, prohlédl si Antony vůdce skupiny. Byl malý, o dobré dva palce menší než Antony a drobný. Měl pěkně střiženou kazajku z kůže v barvě lesní zeleně, ale ani ta nedokázala skrýt jeho neatletickou postavu. Ramena měl úzká a začínalo mu růst břicho. Měl špatné držení těla, hrbil se a kulatil ramena. Na levém boku měl připnutý zdobený meč a k tomu drahými kameny vykládanou dýku na pravém boku. Ačkoliv je ozbrojený, není to bojovník, pomyslel si Antony. Ale to už mu řekli, když dostal informace o této návštěvě. Rychle si prohlédl i zbytek skupiny. Všichni až na jednoho byli vyšší než jejich vůdce, se svalnatými vypracovanými těly. Tohle jsou bojovníci, pomyslel si. Ten poslední byl stejně vysoký a stejně stavěný jako vůdce a nezapřel rodinou podobu. Antony si uvědomil, že vůdce zaváhal, nevěděl, kudy se má vydat a tak rychle pokynul k širokému schodišti do vyšších pater věže. Komnaty krále Dankena jsou v prvním patře, řekl, a menší muž se vydal dál. Král se omlouvá, že vás nepřivítal tady dole, pane, řekl Antony. Ale pořád ho trápí to koleno. Náschody jsou pro něj náročné. Návštěvník povýšeně frkl. <laughs> pořád je tedy mrzák. Lord Anthony zvedl obočí nad tím urážlivým slovem a povýšeným tónem a pomyslel si, že s tímhle návštěvníkem by si Duncan poradil s jednou rukou v kapse. I přes nemocné koleno byl král pořád dobrý bojovník. Už může opět jezdit na koni a každý den venčí své psy. Odpověděl a nedal na sobě znát podráždění. Ale očividně ne po schodech, poznamenal druhý muž. Tentokrát Antony své podráždění neskrýval. Zastavil se a otočil se čelem k návštěvníkovi. Ne, ale pokud vám to vadí, pane, můžeme tuhle schůzku zrušit. Podíval se muži do nadutého obličeje a neuhýbal. Ty nabubřelý osle, pomyslel si přicházíš sem žádat o laskavost, tak by ses mohl přestat naparovat. Chvíli si zírali do očí a potom se návštěvník podvolil s hlostejným pokrčením ramenou. Typicky galické gesto, pomyslel si Antony. Na tom nesejde, řekl návštěvník. Můžeme jít nahoru. Začal znovu stoupat po schodech, Antony pocítil záchvěv uspokojení nad tím, jak se muž podvolil a vydal se za ním. Když došli na vrchol širokého kamenného schodiště, ukázal doleva. Tudy, prosím, pane. Ocitli se před masivními dřevěnými dveřmi. Hlídali je dva ozbrojení vojáci, kteří byli stavěni stejně masivně jako dveře. Když uviděli, že se k ním blíží ozbrojení muži, zaujali bojovný postoj a přehradili jim cestu dlouhými halapartnami. Obávám se, že vaši muži tu budou muset počkat, pane, řekl Antony návštěvníkovi. Menší muž přikývl. To se konec konců dalo čekat. Může vás doprovodit jeden společník, dodal komoří. Návštěvník ukázal na jednoho z mužů za sebou, na toho, který mu byl podobný. Půjde se mnou můj bratr Louis, vysvětlil a kývl na ostatní muže. Vy zůstanete tady. To není třeba, pane, řekl mu Antony. Máme pro ně připravené občerstvení ve vedlejší místnosti. Tomasi, zavolal zvýšeným hlasem. Okus dál na chodbě se otevřely dveře, vyšel z nich sluha ve stejnokroji, lehce se uklonil a pozval muže do jasně osvětlené místnosti. Vůdce souhlasně přikývl a osm bojovníků odkráčelo za jídlem a pitím, které na ně čekalo. Antony šel dál k masivním dřevěným dveřím. Stráže ustoupili a postavili se do pozoru. Antony zaklepal a zevnitř se ozval hlas. Dále! Antony otevřel dvojité dveře a uvedl oba návštěvníky do královy kanceláře. Duncan seděl za velkým stolem, který mu sloužil jako pracovní. Můj pane, řekl Antony, představuji vám krále Filipa Galického a jeho bratra prince Luise. Duncan, král Araluenský, se zvedl a obešel stůl, aby své hosty přivítal. Vítejte na Araluenu, řekl Duncan a napřál ruku. Filip jí potřásl. Děkuji, že jste nás přijal, řekl. Duncan nad díky mávl rukou. Vždy bychom měli být ochotni pomáhat přátelům. Kývl na pozdrav druhému muži. Princi Luizi, řekl. Králův bratr se ladně uklonil. Vaše veličenstvo? Řekl a zase se napřímil. Duncan si oba muže prohlížel. Byli už pinění po cestě a vypadali unaveně. Je pozdě a máte za sebou dlouhou cestu, řekl. Musíte být unavení a hladoví. Filip souhlasně zamručil. Byl to těžký den, přitakal. Vaše komnaty jsou připravené. Nechám vám tam donést jídlo a pití a horkou vodu ke koupeli, pokud chcete. Dobře se vyspěte a promluvíme si ráno. Vůbec poprvé se Filip usmál. To bychom velmi uvítali. Musíme toho hodně probrat. Duncan naklonil hlavu. Tím jsem si jist, odpověděl. Kapitola 2. Starý farmářský vozík byl omlácený a zoufale potřeboval nový nátěr. Dřevěná osa upravého kola byla suchá. Mazadlo už se dávno vyšoupalo, takže teď pravidelně vrzala. Byl to protivný zvuk, při kterém posluchači trnuli zuby. Starému farmáři řídícímu vozík však zjevně nevadil. Hrbel se na sedátku a mlaskáním pobízal mulu zapřaženou mezi ojemy. Mula potřebovala pobízet. Byla paličatá a svárlivá jako většina jejího druhu a vozík byl těžký, plně naložený úrodou z farmy. Dno plnili snopy pšenice a ječmene, tucty sáčků brambor, svazky cibule a osm nebo devět velkých dýní. Na zadních dvířkách vozíku vyselo devět zabitých tučných kachen, které se otřásaly, jak se pevná kola vozíku potýkala s vyjetými kolejemi a hrboly na cestě. Kachny se samozřejmě prodávaly hlavně na maso, ale stejně tak lákavé bylo i jejich prachové peří do polštářů. Tato dvojí hodnota se odrážela i na ceně, za kterou je farmář hodlal na trhu prodávat. Za vozíkem, přivázané k zadní ose, běžely dvě napůl odrostlé ovce mladý beran a ovečka. Byly to nejcennější kousky, které dnes farmář na trh bral. Beran poslouží k chovu a ovce už teď měla krásně husté a těžké rouno. Až vyroste, bude dávat rok co rok spoustu vlny. Farmář byl malý. Hrbil se a vypadal vysušený věkem a dlouhými lety tvrdé práce. Ale soudě podle kvality a množství zboží, které vezl na trh, se mu ta tvrdá práce vyplácela. Na sobě měl starý záplatovaný kabát a beztvarý slamák naražený do čela. Kalhoty byly z hrubé, doma spředené vlny a boty kožené, staré, ale dobře udržované. V dobách, kdy si většina farmářů nemohla dovolit víc než dřeváky vycpané slámou, byly důkazem o jeho celoživotní píly a přičinlivosti. Stejně jako kvalita jeho zboží. Cesta vystoupala na kopec a obdělávaná půda z obou stran začala ustupovat hustému lesu. V temném stínu stromů se mohl skrývat kdokoliv a pozorovat cestu. A někdo tam skutečně byl. Vlastně byli čtyři. A sledovali, jak vozík pomalu vrže mezi stromy. Terén po obou stranách mezi cestou a okrajem lesa byl na deset až dvanáct kroků vymícen. Farmář se znuděně podíval na temné stíny z obou stran cesty, pak se opřel o sedátko a zavrtěl se, aby si našel pohodlnější polohu nedal najevo, že viděl čtyři tiché pozorovatele mezi stromy. Vůdce skupiny byl statný vousatý muž, asi třicetiletý. Měl na sobě hrubé oblečení, kazajku a kalhoty z domácí vlny a plášť z medvědí kůže. Kůže z hlavy medvěda společně s horní čelistí sloužily jako kapuce pláště. Na první pohled to vypadalo působivě a nebezpečně. Vyceněná čelist obklopující jeho vlastní zarostlé a špinavé rysy. Ale když se člověk podíval lépe, bylo jasné, že medvěd nebyl v nejlepším stavu, když uhynul. Jeden z tesáků byl ulomený a v kožešině bylo několik holých, vydřených míst. Ubohý vzhled pláště a kapuce ale jeho majitele nijak netrápili. Říkal si, Barton Medvědobějec a získal si v okolí nechválnou pověst vůdce lupičské bandy, která se přiživovala na obyčejných lidech, farmářích a obyvatelích malých vesnic. Bárten seděl na nízké větvi stromu a sledoval, jak vozík s vrzáním projíždí kolem. Otráveně se podíval dolů, když se jeden z jeho mužů natáhl a štípl ho do nohy. Co? zeptal se hrubým šeptem. Štípající, jenž se jmenoval Donald, se přihlouple zakřenil a ukázal na vozík. V tom vozíku je spousta věcí, řekl. Když samozvaný medvědobijec neodpověděl, pokračoval. Neměli bysme mu to sebrat. Proč bysme to dělali? Ptal se Barton. Donald významně pokrčil rameny a obrátil oči v sloup. Pšenice, Bandory, dejně, kachny a vovce, vysvětloval, jako kdyby to Barton neviděl sám. Mohli bysme to prodat za pěkný peníz, vysvětloval. Barton zavrtil hlavou a zašklebil se na svého noh sleda. Proč jsme si s tím dávali tu práci? Trhl hlavou směrem k schrbené postavě farmáře. Necháme ho, ať to prodá za nás. Donald sledoval směr jeho gesta, Přikývl a pak se zamračil. Jenomže, řekl, pak už mu to nebudeme moc vzít, ne? Když to prodá, tak už to nebude mít? Ne, řekl Barton pomalu. Ale bude mít peníze z prodeje. Krásný mince, který cinkají. Donaldovu hrubou, neholenou tvář pomalu zalilo porozumění. A my mu vezmeme ty mince, řekl. Barton přehnaně přikývl. Správně, my mu je vezmeme. Donald se usmál, ale pak jeho úsměv pohasl, protože zjistil další problém. Kdy? zeptal se. Kdy mu je vezmeme? Dneska odpoledne, až se bude vracet domů z trhu, řekl mu Barton. Donald se usmál, když pochopil logiku Bartnova plánu. Bude se vracet tudy se všema těma penězma. A my mu je vezmeme, potvrdil Barton. Donaldův úsměv se rozšířil, když si představil scénu, která se měla odhrát později toho dne. Eh, to se mu asi nebude líbit, řekl a hrdelně se zasmál. Bárten přikývl, až mu medvědí kapuce poskočila. <laughs> Ani trošku, řekl. Ale zajímá nás to. Donald předvedl krátký taneček. Ani trošku. Díval se, jak vozík mizí v zatáčce za stromy. Ještě minutu či dvě se k ním slabě nesl zvuk vrzajícího kola, ale pak se i ten vytratil. Bárten se podíval na slunce. Můžeme si chvíli odpočinout. Řekl: Bude trvat několik hodin, než se bude vracet. Sesunul se dolů z větve a našel si porost dlouhé měkké trávy z druhé strany stromu. Položil se, natáhl nohy a stáhl si medvědí masku přes oči, aby mu do nich nesvítilo slunce. Ostatní členové bandy jednooký Džem a voltrizva, ho následovali. Natáhli se na zem a odpočívali. Donald je chvíli pozoroval a přemýšlel, jestli má udělat to též. Ale Bartnův hlas ho zarazil. Ty hlídej, řekl drsně. Může tudy projíždět další farmář. Donald trochu zklamaně přikývl. Tráva tu byla hustá a vypadala tak chladivě a pohodlně. No jo, zabručel. Budu hlídat. Minula polovina odpoledne, když vrzající kolo ohlásilo návrat farmářského vozíku. Vrzání teď bylo rychlejší, protože prázdný vozík se pohyboval svižněji. Mula si v poklusu spokojeně mávala ocasem. Lehký vozík se jí líbil víc než jeho těžší verze z dnešního dopoledne a navíc už mířila zpět do pohodlí své stáje a k plnému žlabu. Farmář byl opět usazený na předku vozíku. Vozík byl prázdný, až na tři plátěné sáčky. Vozík na chvíli zmizel z dohledu za nerovností terénu a Barton rychle gestikuloval na Jemma a Voltra. Rychle běžte na druhou stranu cesty, nařídil jim. Donald a já počkáme tady. Zůstaňte schovaní, dokud ho nezastavíme. Jeho dva nohsledi nenamítli, že tohle už v uplynulých týdnech dělali nejméně desetkrát a žádné rady nepotřebují. U Bartna by to stejně nemělo smysl. I v těch nejlepších chvílích měl dost nestálou náladu. Přikrčili se, i když byl vozík ještě mimo dohled, a přeběhli přes úzkou cestu do skrytu stromů na druhé straně. Oba byli ozbrojení. Jem po domácku vyrobeným oštěpem a Walter těžkým kijem z hřeby. Barton vytáhl svůj kyj spoza stromu, pod kterým spal, a pokynul Donaldovi, aby se schoval hlouběji v lese. Drž se mimo dohled, nařídil mu. A čekej, dokud tě nezavolám. Donald několikrát pokýval hlavou, přikrčil se a odběhl mezi stromy. Slunce už bylo docela nízko a stromy vrhaly temnější stíny. Barton ho sledoval a pak zachmuřeně přikývil. Kdybyste otrhaného banditu přímo nehledali, neviděli byste ho. Vrzání zesílilo a Barton opatrně vykoukl kolem kmene stromu. Vozík se vynořoval nad nerovnost a byl jen asi 50 kroků daleko. Zdálo se, že farmář nemá tušení o přítomnosti zlodějské bandy. Barton se zlomyslně usmál. Tím hůř pro tebe, zamumlal si. Byl trochu překvapený, že tak bohatý úlovek jede po téhle cestě sám. Se svými muži už tady okrádal farmáře cestující na trh a strhu celé tři týdny. Většina farmářů se podle toho zařídila a buď cestovala ve skupinách, nebo si najala ozbrojenou stráž jako doprovod. V takových případech nechával Bárten se svou bandou farmáře nerušeně projet. Bárten se sice tvářil jako neohrožený medvědoběc, ale riskovat krk v souboji s ozbrojenými muži se mu nechtělo, aspoň dokud se našli takoví hlupáci, kteří tu jezdili sami. Uvědomoval si, že osamělých cestujících ubývá a on se bude brzy muset se svými muži přesunout jinam. Už to plánoval několik dní, ale díky téhle tučné odměně se jim to otálení vyplatilo. Když byl vozík deset kroků daleko, Barton vystoupil zpoza stromu na okraj cesty. Několikrát zatočil kijem a velká zbraň ve vzduchu hrozivě zasvištěla. Zastav! Zařval a zvedl volnou ruku v nezaměnitelném gestu. Farmář zatáhl za otěže a mula zastavila. Mávla přitom ocasem a dupla přední nohou. Zrovna myslela na pytel s krmením a teď se zdálo, že dojde ke spoždění, než se ho konečně dočká. To stačilo, aby se mule zhoršila nálada. Náladu jí zhoršovalo skoro všechno. Krinda pána, co pak to tu máme? Řekl farmář klidně. Volba slov i přízvuk Neodpovídali hrubé venkovské mluvě, kterou by člověk čekal od prostého farmáře. To mělo v Bartnově mysli rozeznít tvarovný zvon, ale na opatrnost byl Bárten příliš samolibý. Pohled na plné sáčky na dně vozíku, bez pochyby nad spané mincemi, bohatě stačil na to, aby jednal bezstarostně. Sem Bárten medvědoběc zařval a ukázal na medvědí hlavu. To většinou stačilo, aby ve svých obětech vzbudil hrůzu. Tentokrát se ale kýžený výsledek nedostavil. Farmář se předklonil na svém sedátku a zaujatě si medvědí hlavu prohlížel. Chceš mi namluvit, že si toho medvěda zabil? Zeptal se měkce. Barton na chviličku zaváhal. Zarazilo ho, že se jeho oběť zřejmě vůbec nebojí. Pak se přece jen vzpamatoval, zvedl zbraň a zamával jí nad hlavou. Přesně tak! Zabil jsem ho jedinou ranou tohohle kije! Zasyčel. Farmář se podíval ještě pozorněji, pak se poškrábal za uchem a řekl. Jsi si jistý? Barton byl docela zmatený. Takhle se rozhovor odvíjet neměl. Cože? zeptal se nakonec nevěřícně. Farmář ukázal na medvědí hlavu. Určitě nebyl zdechlý, když si ho našel? Zeptal se. Podívej se na něj. Nedá se říct, že by byl v dobrém stavu, že? Jestli už nebyl zdechlý, tak byl alespoň polomrtvý. Ty jsi jen ukončil jeho trápení a poslal z ho na lepší místo. B byl... on... já... Koktal Barton a marně hledal vhodnou odpověď. Popravdě, medvěd už byl skutečně zdechlý, když ho našel, ale žil naplněný život a zašel stářím. Předtím ale nikdo nikdy nepochyboval o jeho tvrzení. Konečně ho přemohla zlost a on opět našel slova. Samozřejmě, že jsem ho zabil, vykřikl. Zautočil na mě a já ho zabil. Proto se mi říká Bár ten medvědoběc. Na farmáře to dojem neudělalo. Hm, zamyslel se. Jsi si jistý, že se ti neříká Barton zadek zdechlého medvěda? Medvědí hlava je nahoře a ty si dole. To by mi dávalo větší smysl. To už bylo na zmateného lupiče moc. Nikdo se mu předtím nepostavil. Nikdo si z něj netropil šprýmy. Nic takového nemohl snášet. Přistoupil k vozu a výhružně pozvedl kyjí. Slez dolů, nařídil. Schoď ty sáčky z vozu, nebo ti vyrazím mozek z hlavy. Farmář si ho zvědavě prohlížel. Pak naklonil hlavu na stranu a řekl, ne, to si nemyslím. Barton rozzuřeně zařval. Udělal další krok k vozíku a chtěl drzého farmáře srazit dolů. Ale než to stihl, farmář zvedl ruku do vzduchu a zakroužil jí. O vteřinu později ucítil Bárten prudké škubnutí, jak mu medvědí maska odletěla z hlavy a přistála na kmeni stromu za ním, kam ji připíchl chvějící se šíp. Kapitola 3 Takže, Králi Filipe, jak bychom vám mohli pomoct? Bylo ráno po půlnočním příjezdu galické skupiny na hrad Araluen a Filip se svým bratrem byli v Dankenově kanceláři. Přítomen byl také komoří Antony a vysoký statný bojovník, kterého mu představili jako syra Horáce, Dankenova zetě a velitele Araluenské armády. Seděli kolem Dankenova velkého stolu. Šestý muž, Oblečený ve zvláštním šedozeleném, skvrnitém plášti, seděl stranou, jako by se snažil nerušit. Filip musel otočit hlavu, aby ho viděl. Představen mu byl jako Gilan, velitel araluenských hraničářů. Pokud šlo o Filipa, právě Gilan byl hlavním důvodem, proč na Araluen přijeli, a tak se pořád otáčel, aby mohl nehybnou postavu sledovat. Jde o mého syna Žila řekl Filip a přešel tak rovnou k věci. Jeden z mých baronů ho drží jako rukojmího. Duncan zamyšleně naklonil hlavu. To byla vážná zpráva a neznamenala nic dobrého pro Galiku, zemi s notoricky nestálou politickou historií, náchylnou ke vzpourám a sporům v rámci vládnoucí třídy. Filip v této neklidné situaci vládl už devět let a trůnu se zmocnil při svém vlastním povstání. Na druhou stranu, to nebyla úplně špatná zpráva pro Araluen. Když Galiku trápili vnitřní rozpory, nepředstavovala velkou hrozbu pro okolní země. Před mnoha lety byl tento velký a potenciálně mocný národ agresivním a nevyspitatelným státem, který ohrožoval mír v zemích sousedů a snažil se dobývat nová území. Ale současná vnitřní nestabilita způsobila, že Galičany příliš zaměstnávali jejich vlastní problémy a co se dělo za hranicemi, je nezajímalo. Jak se to stalo? zeptal se Duncan. A kdo je tím baronem? Jmenuje se Lasiň. Baron Gibert de Lasiň. Má hrad Chateau de Falé. Je to mocná pevnost, odpověděl mu Filip. Duncan mrkl stranou na Antonyho, komoří nenápadně přikývl. O Žibérovi de Lassine už slyšel. Součástí jeho práce bylo schromažďovat informace o ambiciozních šlechticích v Araluenu i za hranicemi, kteří by mohli představovat hrozbu pro současný mír. Říkáte, že ten muž unesl vašeho syna, pokračoval Duncan. Nic tak nápadného, odpověděl Filip spíš využil situace, která nastala. Můj syn byl na lovu na lasyního panství, když přišla prudká bouře. Se svou skupinou hledal přístřeší v šato de Falé. Žil je bohužel ještě mladý a nechápe lasiního touhu po větší moci. Vydal se mu do rukou a poskytl mu tak velkou zbraň, kterou může lasiň využít k prosazování svých zájmů a posilování moci. Antony se naklonil vpřed. Vyhrožovala lasyň, že vašemu synovi ublíží? Filip s horským úsměvem zavrtěl hlavou. Na to je moc chytrý. Ví, že kdyby přímo vyhrožoval, mohl bych hledat podporu u ostatních baronů a přinutit ho, aby žila propustil. Udělal to tak, že tvrdí, že žil se rozhodl zůstat v Chateau de Falé na neurčito. Ze své vlastní vůle. Ostatní baroni jsou ochotně toto tvrzení přijmout, a nezapojovat se do sporu. Nikdo z nich není ke koruně, kdo ví, jak loajální, dodal opovržlivě. Chateau de Falé je silná pevnost a mé vlastní síly nestačí na to, aby ji oblehli a zmocnili se jí. Potřeboval bych čtyřikrát víc mužů, než mám. A kdybych na ho zautočil, mohl bych vyvolat vzpouru mezi ostatními barony. Vím, že několik z nich hledá jakoukoliv záminku, aby proti mně mohli povstat. Vyslovil lasině nějaké přesné požadavky? Vložil se do hovoru horác. Určil si cenu za propuštění vašeho syna? Galický král opět zavrtěl hlavou. Nic přímého. Už několik let se snaží získat vládu nad provincií sousedící s tou jeho. Baron, který té provincii vládl, před několika lety zemřel. Lasiň, na ní má od té doby spadeno. Odmlčel se a slova se ujal jeho bratr. Zemřelý baron nezanechal dědice. A Lasiň si na to území dělá nároky, vyprávěl Luis. Je to bohatá provincie a získal by s ní ještě větší moc, než má teď. Ale král jistě může baronem té provincie jmenovat koho chce, ne? zeptal se Horác. Věděl, že takto chodí v Araluenu, ale v Galice zjevně ne. Kéž by to tak bylo, vzdychl Filip. Lasiň na tu provincii má jistý nárok, i když chatrný. Před sto lety ty dvě provincie tvořily jedno baronství. Rozdělil je jeden z mých předchůdců. Zřejmě proto, že tvořili mocnou základnu, která by mohla ohrožovat jeho postavení. Několik členů baronské rady podporuje Lasiniho nárok. Bez pochyby očekávají odměnu, bude -li jeho nárok uznán. A Lasini čistě náhodou vznesl svůj nárok zrovna v této době, kdy mu váš syn padl do rukou, prohodil Duncan. Filip se otočil a podíval se na něj. Přesně tak. Ačkoliv to nikdy nebylo řečeno nahlas, je jasné, o co tu jde. Dej mi titul k sousední provincii a Žil se může vrátit domů. Chápu váš problém, řekl Duncan zamyšleně. Ale nejsem si jistý, jak bychom vám mohli pomoct. Nemůžeme poslat do Galiky vojsko, aby posílilo vaši moc nad Lasiním. To by byla pro ostatní barony příliš velká provokace. Řekl jste, že řada z nich ho tiše podporuje, správně. Kdybychom vyslali naše jednotky, mohli bychom u baronů vyvolat vzpouru, možná dokonce válku mezi našimi zeměmi. To nehodlám riskovat kvůli něčemu, co je v podstatě vnitřní galický problém. Zamračil se a pak pokračoval. Nechci, aby to vyznělo tak, že s vámi necítím, ale vím, jak by reagovali naši baroni, kdybych požádal o podporu galické vojsko. Rozhlédl se po svých rádcích, kteří souhlasně přikývli: Nežádám o vojsko. Nežádám, abyste za mě vybojoval mou bitvu. Tuhle situaci nejde vyřešit silou. Vyžaduje chytrost a lest. Nejraději jen jednoho muže. Jednoho muže? Podíval se ho rád. A kdo by to měl být? Filip rozpráhl ruce v lehce zmateném gestu. Nemám na mysli nikoho určitého, řekl. Je na vás, abyste někoho vybrali a doporučili. Nechápu, řekl Duncan. Máte pocit, že jeden muž může vyřešit váš problém, ale nevíte, který to je. Mluvíte v hádankách, Filipe. V jeho hlase lehce zazněla zlost. Kaličané zjevně nacházeli zvrácené potěšení v nesrozumitelném chování. Filip to pochopil a udělal smířlivé gesto. Nechci mluvit tajemně, řekl. Mám představu o typu muže, který by podle mě mohl ten problém vyřešit. Otočil se v křesle a pohlédl přímo na Gilana. Třeba jeden z vašich hraněčářů. Gilana to nepřekvapilo. Tvářil se lhostejně. Co víte o našich hraničářích? Zeptal se. Mají jistou pověst, pokrčila rameny Filip. Takovou, že dokážou vykonat různé věci, aniž by se museli uchýlit k hrubé síle. Říká se, že dokážou i nemožné. Také se říká, že jsme čarodějové praktikující temná umění, abychom dosáhli svého podotkl Gilan. Ani jedno tvrzení není pravdivé. Prostou skutečností je, že mí muži jsou pečlivě vybraní, velmi inteligentní a velmi dobře vycvičení. Umějí bojovat, je -li to nutné, ale nejprve používají mozek, aby se boji pokusili vyhnout. A přesně takového muže tato situace vyžaduje, přikývl Filip. Fale, je mocný hrad. Vydržel by mnoha leté obléhání, i kdybych měl muže a podporu k tomu, aby k obléhání došlo. Ale jeden muž, chytrý, nenápadný a inteligentní, by mohl proniknout do hradu a žila odtamtud dostat. Duncan si odkašlal, aby ho přerušil. Nebyl si jistý, zda se mu líbí, kam tento rozhovor směřuje. Hraničáři tvořili velmi výjimečnou jednotku založenou proto, aby udržovala mír v Araluenu a sloužila Araluenskému králi. Hraničáři neměli být pronajímáni ostatním zemím. Chtěl bych podotknout jednu věc, řekl. Úkolem hraničářů je sloužit králi. Konec konců jsou to královští hraničáři. Luis se vtíravě usmál a můj bratr je král. Duncan se zamračil. Ti galičané jsou někdy až moc nenucení, pomyslel si. Ale ne jejich král, řekl úsečně. Filip zareagoval typicky galickým pokrčením ramen. To je jistě pravda, ale mezi krály přece existuje bratrství, že?